Během celého roku 2016 budou probíhat vzpomínkové akce na 150. výročí bitvy u Hradce Králové. V této souvislosti můžete až do 1. ledna roku 2017 navštívit v Muzeu východních Čech například výstavu s názvem Pevnost Královéhradecká. Tradiční masopust na statku je připraven na šrámkově statku v Pileticích 7. února. Těšit se můžete na obchůzku maškar, staročeskou zabíjačku, pečení domácího chleba a smažení božích milostí, a to vše s ochutnávkami. Pokud hledáte náplně na sobotní únorová odpoledne, tak navštivte s dětmi divadlo Drák. Únorové soboty pro rodiny s dětmi jsou už nachystány. Například 13. února můžete navštívit představení Červená karkulka a nebo laboratoř o týden později představení o 12 měsíčkách a 27. února pak štěně nebo špenát